Tohle je pitevní loď HMS Belfast, kterou můžete znát ze hry World of Warships. A tohle je vojenský historik Eduard Cehlík, se kterým se tam právě teďka půjdeme podívat. A já bych takhle na začátek měl jednu velice důležitou otázku. Můžu? Samozřejmě. Když chci vidět lodě, musím přijít k vodě? Stáhni si zdarma hru World of Warships a s kódem STERAGDARY získej bonus v hodnotě 25 euro na svoje lodičky. Já myslím, že je na čase, abych ti řekl o sobě jedno takové speciální tajemství. Když se dívám všude kolem sebe na tomhle super vratkém mostě, já mám strašný strach z vody. A takže proto lezeš na loď. Proto lezu na loď, mám tendenci testovat, jestli to je vlastně v pořádku. Co znamená HMS? Jak dlouho je tady ta loď? Pověz mi o něco. HMS, His Majesty Ship, loď jejího veličenstva. Je tady od roku 1970, ale je to loď, která v době, kdy tady zakotvili, už měla vlastně službu za sebou. Takový stařeček v té době. A to bylo kdy tady zakotvili? 1971, takže už je to jako muzeum hodně dlouho, ale jinak narodila se v Ouzovkách v březnu 1938. A než tam vstoupíme, bych se chtěl zeptat na jednu otázku. Jakože proč ji tady zakotvili? Proč není v aktivní službě? A jestli tam je nějaká díra, tak teď je ten moment mi to prozradit. Ne, už to bylo starý. Je takže překonaný. Není šance fyzicky, že když na ní nastoupím na tuhle loď, tak to. Ale tak jako šance je vždycky. Převrátit se to může. Pojď! Křižník HMS Belfast hrál klíčovou roli v námořních operacích druhé světové války. Sledoval německé válečné lodě v Atlantiku, chránil dodávky do Sovětského svazu, no a samozřejmě nechyběl ani při spojenecké invazi v Normandii. Po druhé světové válce HMS Belfast sloužil v Koreji a v roce 1936 hrdě dosloužil. Dnes je z něj muzeum a připomínka slavné historie britského válečného námořnictva. Dívej se, tady jedna cestička, tady druhá cestička, tady tolik věcí, kde začneme, to je úplně dělo. Dělo? Chceš dělo? Tak tady. Dělo! Ať nezakopneš o provázy. Tady je tady tuhle srandu. Takže teď jsme na přídi lodi HMS Belfast. Přesně tak. Jak je velká tahle potvora? No takhle to máme 20 metrů. 20 metrů. A tady od té špičky, od té kotvy až dozadu 187. Takže tohle všechno je vlastně ta kotva? No přesně tak, to musí zastavit tuhle malou lodičku. Malou lodičku. No malá, ono i když je to krásná velká loď, tak na bitevní lodě je to opravdu jenom prcek. Proč lodě používají zrovna tyhle zbraně? Je to z toho důvodu, když řekneš slovo lodě, lodě, lodělo, dělo, dělo? Je. Z jiného důvodu? Počkej. Tak tady máš ty děla. Tohle jsou děla? Tohle jsou děla. Takže kde se teď nacházíme? V dělové věži, v jedné z dělových věží Belfastu. Co tady kolem sebe vidíme? Jsou tady tři velká 120 mm děla. Každé z nich mohlo dostřelit přes 20 km. To znamená 20 km? Jo. A to jsou kanony staré prakticky přes 80 roků. A kolik lidí tady vlastně v jednu chvíli pracovalo? No, jak se to vezme? Tady nahoře třeba nějakých 10, ale celá ta věž, to musíme brát jako komplex až dolů. Takže skoro 50. 50 lidí. Protože ten náboj musel se někdo dopravit výtahem, do toho šlo střelivo. To není náboj sam o sobě, za to se skládaly vlastně střelivové válce, korditový, aby to vůbec mohlo vystřelit. To znamená, a musel být fantastický kolotoč toho, aby se sem dostala ta munice, ten velitel věže musel zaměřit, musel jít přesně vědět, kam pálej. A ještě na tebe střílej, že jo? Do toho samozřejmě někdo po tebe střílí. Teďka se tady v situaci, kdy každý ten výstřel zamořuje tuhle místnost. Hmm. To sice odsávají ty ventilátory, ale to nestačí. Takže chlapi, spocený, jede to tady, adrenalin neuvěřitelný. Takhle nějak to znělo. Takhle nějak, jo. Už nabíjí znova. Nabíjíme. Ty brňo, neuvěřitelný tady tohle. Koukej na ten výhled. Vidíš ten výhled? No tak tohle byla celkem zajímavá ukázka z tvého světa, ale tahle loď má ještě jedno malinkaté překvapení, o kterém ty nejspíš nevíš. A to je taková malinkatá střepina mého světa. Pojď. Neděs. Neboj se. Podívej se na to. Konečně první historicky přesná místnost. Mhm, výtečně. A to by vyhovující. Ano, mě je vyhovující.
Tohle jsou stanice, kde si můžeš konečně vyzkoušet World of Warships, což znamená, toto je monitor, toto je myš, nevím, jestli znáš, no samozřejmě klávesnice. Nepocvícená, pokud... Nepocvícená, není RGB, takže teďka jdeme jednu vyhrát, což by neměl být zas takový problém, koukej. Tohle nevím, co to je. Zatočit to můžu. Zatočit to můžu, já to natáčím, ale jde to hrozně pomalu. No. No, to stříš úplně pobě, to stříš na pevněnu. Já protože, co když tam někdo je? No, ale ty potřebuješ po lodích střílet, to, jo, to tě nezajímá, tam po tobě nikdo nestřílí. Je pravda, tak počkej, tak pojedeme tamhle, no. No. Čím vyniká HMS Belfast ve hře World of Warships? No, tahle výkonná výzbroj dokáže nepříteli způsobit nemalé potíže. Málem jsem se netrefil. Z lodi se mi dokonce snadno a rychle manévrovalo, takže dobrý hráč, jakýkoliv jiný hráč kromě mě, s tím dokáže pěkné kousky a bitvy jsou tak proklatě napínavé. No, tak to se ti zrovna nepovedlo, to jsi mi teda ukázal. Hele, víš co, ty bys se potřeboval ještě něco naučit, pojď. Z tohohle místa neuvěřitelně lichá atmosféra, takže jako kolik lidí tady v jednu chvíli mohlo být? Na těchhle, přímo na těchhle uličkách? Minimální osádka nějakých 750 lidí. 750 lidí? Ale taky klidně 900. Takže jako ta posádka nebyla vůbec malá. Počkej, ale tak jako, a jak dlouho tady byli v jednu chvíli? Co znamená, no, jak dlouho trvalo nějaké nasazení? No klidně několik měsíců. Několik měsíců na těchto malých uličkách ohrožovaný nepřítelem, zejména nepřátelským a ponorkama a třeba zrovna takovýmhle torpédem, který na ně mohl být vystřelený. A mohl ten Belfast poslat ke dnu. Tam je, buď to plišák, to je plišák. No, je pošta? No je tady pošta, samozřejmě, tady bylo úplně všechno. Na lodi byla pošta? No samozřejmě, tady byla pošta. Počkej, ale tak jak se sem dostávala? Jo, takhle. Měsíční zpoždění, česká pošta. No, přesně tak, něco podobného. Tak počkej, co tady máme dál? To je jak otevírat dárky na Vánoce. Tady je všechno. Tady máš kapli, takže kostel. Kaple. Tady se jako prosili, ať se to nepotopí. Ano, anebo se pravděpodobně scházeli k bohoslužba. A tady místní DJ. No samozřejmě, protože odsaď z téhle místnosti se pouštěla normálně populární hudba po celý lodi. Já jsem čekal, že tohle je radiová stanice na komunikaci. No to není, vy tam máš, tam máš normálně na LPčka, že jo, všechno. Ty vole, oni tady, to fungovalo. Tady měli velkou party. No přesně tak. No, když tady byl několik měsíců, tak to jsme dělali jiný. Jo, tak tohle je kuchyně. Kdo to tady umístil? No, to je úplně jednoduše, to máš kvůli vodě. Počkej, to má praktický význam. No jasně, no, aby ti netekla voda, když tady něco... Ale já nejsem expert na lodě, ale nemělo by ta voda být venku? No, ona poteče tady po té palubě, po té chodbě, že jo? Teďka už jsme v kuchyni. Je, tohle pekla moje maminka. Ne, to není možný. Ty jsi ji nepoznal. Jo, dobře. Loď fungovala jako malé autonomní město, aby byla připravena se plavit delší dobu na otevřeném moři. Na palubě byly nemocnice, kanceláře, komunikační centra i sklady. Námořníci si tu dokonce sami vyráběli vše pro opravy a údržby lodi. Teďka... Jaký rozbitý tady tohle? Teď jsme v boilerové místnosti. No, lezeme dolů do strojovny. Tady jsme... Ale opravdu v úzkých prostorách? No to jo. Vole, to je neuvěřitelný. Člověk nevěřil, kolik je toho schovaného v jedné lodi. Páni, všude zabradli. Já si neumím představit, že tady fakt jako lidi makali, že tady, víš co, v těchto úplně strašně stisněných prostorech. No a nejenom makali, ale teďka si ten šílený kraval, co tady musel být. Teďka tady máme vypnutý motory, ale tohle, co když se všechno rozjelo, tak se neslyšel vlastního slova. To bylo tak jako si klepnout na rameno, co máš dělat. Jasně, no nebo něčím blikat nebo ukázat. To jde ještě hlouběji, takže to jsme jako na dně lodi. No, my jsme téměř na dně lodi, ještě po tím ještě kousek místa, no ale v každém případě jsme už pod vodou. Vy jste říkal, že mi zalehli uši? Ne, kecám. Toto je metr, který ti ukazuje, jestli tvoje pizza už je hotová? Víceméně tak, no. Ukazuje ti to, jak rychle máš makat, jak rychle ta loď má jet. Co znamená tachometr? Je to vlastně ono to, já jsem viděl v Titaniku, jak ten kapitán vždycky s tím
No, ale ty tady nemáš tu pálku, protože ty do toho nemáš co kecat, protože ti ukazuje kapitán. Kapitán nahoře ukáže pálkou a tady ti to ukáže, jak máš začít s lidma makat, abyste rychle jeli. To nahoře, on nemačkal nic jinýho? To jenom říkal těm otrokům dole? No přesně tak, on ukázal a oni začali pane makat. Pane kameraman, pojďme, uděláme úplně cool záběr, jej, tohle bude strašně skvělý, počkej, to je moc blízko, moje akné. Dívej se na to, takhle to vypadá uvnitř žraloka. Žádná ozvěna. Co je tohle? Tohle to tady máme. Celý ten pohon té lodi zajišťovaly 4 parní turbíny. To znamená, jsem se vstřikoval volej a vlastně ten pohon... No, takhle? No, zhruba takhle. Ono to teda fungovalo tady o kousíček dál, jo. Hele, pořád na něco šaháš. Chceš to potopit? No, já bych to chtěl nastartovat. Počkej, já jsem takový... No, to se ti možná snadno podaří, ale abych to nerad platil. Jo. Parní pohon dodával lodi vyšší rychlost. To bylo důležité pro manévry při námořních, především bojových operacích. Oni měli na lodi kačky? No jasně, no měli je, protože tady chytali myši, aby jim nelzli do jídla, že? A měli dokonce, takhle velké kapitánské? To nevím, ale dokonce jedna kočka dostala vlastně jedno z nejvyšších vyznamenání pro zvířata, Dickin medal. Tam je, že ji vidím, ale ona je nějaká líná ta kočka, no nic, no, vlastně, nebaví to. Tady se spalo. Jo, ale to už je jako pro, řekněme, ty vyšší šarže. Tohle je pro vyšší šarže? Tohle je pro vyšší šarže, ne teda pro kapitána, ten měl svoji kajutu, a jinak často spali kluci jenom v hamakách, v těch závěsných sítích. Tohle už je jako přestav... Jak no, se jasně. Kýve loď a spát v hamace. Kýve... No přesně tak, aspoň tě to nevyhodí někam z toho. A s tím, že jsi měl tam krásných 56 cm pro sebe. Víc není potřeba, takže 4hvězdičkový hotel vlastně. No, skvělý. 100%. Tam se mučili nepřátelské zajatci, no, že jo? No přesně tak, to je zubař, který mučil i ty místní. Jo, na to nemuseli mít cizí. Nemocnice, ale cítíš to tady, to no, smrtě jak bolovaná? Je to tady furt, to jsou nějaký ty... Už nám to i říkají. Mluví tady duchové, patří. Mluví tady duchové, přesně tak. Většinou, co je zajímavé, ty doktoři nejčastěji na lodích měli nářadí, když to otevřeš, první se jsou pilky. Prvičím se dělají amputace. Zastavení krvácení, uřinutí ruky nebo nohy po nějakém zásahu a potom v poslední době popáleniny. Proto tady mají jenom 4 postele, víc jich nepotřebovali, jo? Moc lidí to nepřežilo, některé ty zranění. No, to nechceš? Ne, rozhodně ne. Počkej, já bych měl jeden důležitý dotaz. Chtěl jsem se zeptat, je lodník vlastně tak trochu vodník? Muniční sklad, takže tady se ty nábojnice vzaly, naludovaly se do toho a poslalo se to nahoru, že jo? Přesně tak, do těch věží, kde jsme se byli podívat. Kde jsme byli. A tak jako, já se tady necítím úplně bezpečně. Tady dostat zásah, tak je asi konec, ne? Tady je to celkem v pohodě, tady je to celkem bezpečný, protože tohle jsou konce těch nábojů, které vlastně ničej. Ale ta prachová náplně skladována někde jinde, z bezpečnostní důvodu. A, takže to bylo to, kde jsem dostal minulé kolo zásah. No a kvůli tomu se spotopil. Okay. Takže tohle je ten 5hvězdičkový hotel, kde spali ti obyčejní námořníci? Jo, přesně tak. Hamaka ještě mezi těma dvěma by tady byla zavěšená ještě třetí, takže nějakých 56 cm místa. Určitě by to nebylo tak hezký vzduch jako teďka. Smrad, majce nemohli, slanou vodou se nikdo neumeje. Zápach z jídla, zápach ze spodu, ze strojů, no a nulové soukromí, takže tady se odehrávalo vlastně úplně všechno. Jdem pryč. Jdem. Aha, podle mých navigačních zařízení jsme dorazili na konec prohlídky. Úplně přesně, jsme na kapitánském můstku, ty sedíš na kapitánský židli, máš takovou větší než Ježiši, já. Co to já jsem takový, no asi seš lustčí. No tak. No. A já jsem tady na ty navigátorský, takže tady vlastně končíme. Pane navigátore, naviguj nás počítačím, jdem všechny tyhle informace, které jsme nazbírali, uplatnit. Jo, padáme dolů. Loď má skvělé obranné systémy s protiletadlovými bateriemi a torpédomety. Naprosto upřímně, když jsem dostal pořádnou čočku od nepřítele, tahle kráska jela pořád dál. A co je pro mě úplně nejšílenější, tahle loď je vymodelovaná do posledního detailu. Úplně cítíš ten vítr ve vlasech. Dívej se na to, to jsou ty schody, na kterých se mám uklouzu? Jo, přesně tohle si. No a tohle je ta věc, který jsme byli. Je úplně neuvěřitelné, jak je to fakt jako jedna ku jedné. Já mám k téhle lodi teď už i vztah normálně.
Téměř jako doma, co? Téměř jako doma. Tak víš co? Dáme se ještě jednu, jo? Ty zůstaň tady. Bezva. Já jdu hrát tamhle. Dobrý. A musíme rozdrtit, vole. Nebo další porážku neunesu. Připravenej? Jsem připravenej. Počkej. Tak. Jdeme na věc. Jo. Jedem. A je to. Opravdu bych chtěl poděkovat fantastickému panu Stehlíkovi, který mi všechno ukázal. No a samozřejmě World of Warships, že mě na tenhle výlet pozvali. A co ty? Uvidíme se ve hře?